Tak mám tady dneska další video. Minule jste si psali o vysvětlení nebo ukázku, zda je možný nastavit paprsek přísvitu a případně, jestli to možný je, tak jak. Tak já vám dneska ukážu, že to možný je a jak to uděláte. To nastavení není nějak těžký, prostě není to obtížný, jenom musíte pochopit, nikde to není popsaný a musíte pochopit, jak se to dělá. Takže na zaměřovači najdete 3 šrouby, jeden šroubek, teď je to vidět krásně, jeden šroubek, který vlastně slouží k tomu nastavení, je tady pod tím kolečkem, vlastně kde zaostřujete paprsek, tak pod tím kolečkem jeden šroub a tady z boku nahoře jeden šroub a z druhé strany takhle je to pěkně vidět, tak tady je druhý šroub. Tak musíte pochopit, k čemu tyhle šrouby slouží a potom to nastavíte úplně jednoduše. Takže ukážem si jeden šroub pod kolečkem ostření paprsku nebo zúžení paprsku. Slouží k tomu, abyste si vlastně zaaretovali sílu toho pohybu. Vidíte, když vám to ukážu, že to bude vidět, to kolečko se normálně hýbe. Jo, nahoru, dolů, do stran. Jak když to ještě povolím, tak mi to půjde o to líp. Jo, to seřízení funguje tak, že tímto šroubem utahujete sílu toho pohybu, prostě je to takový aretační šroub na to, jakou silou vy budete hýbat s tím kolečkem. A ty boční šrouby, oba dva, jsou taky boční dorazy, kam až vás to pustí s tím přísvitem pohnout do boku. Já potom ještě natočím video vlastně z toho zaměřovače, jak to vlastně vypadá, když s tím hýbete. Každopádně vy, když si povolíte tady ten šroub pod vlastně tímhle kolečkem, tak dosáhnete toho, že s tím můžete lehce hýbat, ale zase se vám to bude samovolně pohybovat. Takže vy si můžete tento šroub dole pod kolečkem utáhnout, ale tak, abyste s tím mohli hýbat a zároveň povolit tyhle dva šrouby boční, klidně můžete povolit víc, až téměř prostě zároveň s tou hranou tady, jo, s tou hranou toho modulu. Tím dosáhnete, že vy vlastně nemáte téměř žádný boční doraz a můžete s tím prostě krásně hýbat do boku, do stran, do výšky. Kdybyste si chtěli vlastně to nastavení udělat tak, aby vy jste s tím nemohli hnout, tak si tenhle aretační šroub utáhnete a i když zůstanou tyhle dva šrouby povolený, jo, tak stejně s tím nehnete. Jo, já bych to doporučoval nastavit prostě do středu, lehce to dotáhnout, ty aretační šrouby lehce dotáhnout a potom je zpětně povolit a vy tam budete mít pořád vůli a možnost i na zbraní při lovu s tím paprskem pohnout. To stejný udělejte s tím kolečkem dole, s tím šroubem, pod kolečkem, vlastně ten šroub si utáhněte, ale utáhněte si ho tak, ať je možný s tím paprskem hýbat a tím docílíte toho, že i v průběhu lovu vy s tím můžete hnout, ale samovolně se vám to nehne, jo? Protože když to necháte moc volný, tak se vám to prostě bude hýbat samo a bude vám to prostě vadit, je to otravný. Takže seřízení, jo, ještě to shrnu, seřízení toho paprsku, povolím si jeden aretační šroub na boku, druhý aretační šroub, jeden šroubek pod tímhle točítkem, s tím dosáhnu toho, že s tím můžu s tím paprskem hýbat. Naladím si to na prostředek, ty boční šrouby, ty boční dorazy si utáhnu a o kousek si je zpátky povolím, abych tam měl vůli třeba půl toho paprsku prostě doprava a půlku paprsku doleva, jo, ať si můžu trošku hýbat. A zároveň si utáhnu ten spodní šroub tak, vycentruju si to vlastně tím tlakem ze zhora, jo, když tím budu na to tlačit ze zhora na to kolečko, nebo naopak ze spoda, tak si určím tu výšku a dotáhnu si tady ten šroub aretační, ale zase ho dotáhnu tak, aby s tím bylo možné prostě pohnout. Jo? Potom si to vycentrujete na střed toho obrazu
a máte hotovo. Jo, nebude se vám to hýbat, ale vy s tím hýbat můžete, prostě zatlačíte do toho a když budete lovit, tak si to můžete prostě ten paprsek o kousek hnout, ale víte, že se vám sám nehne. No, tak to je k tomu nastavení asi všechno. Nikde to nenajdete, já jsem to hledal dlouho prostě u výrobce, v žádným návodu tady tu ukázku nenajdete. Každopádně je to jednoduchý a je to možný. A kdyby vás zase něco napadlo, tak mi napište, nebo několik lidí volalo, takže můžete klidně zavolat, napsat prostě kdekoliv, e-mail, na stránkách je to jedno a můžu zase vám na to nějak odpovědět, nebo když to bude něco delšího, tak natočit video.